2人とも立ちだけだよっ、うわmimochodem, ne, tak ne, moucha. Amy má totální fobii ze všech, z každého hmyzu, takže když projde... Můžeme počkat, až doseká ta sedačka. No, ta sedačka jen tak nedoseká, tady ta sedačka. A myslím si, dokud budeme venku, tak to stejně nepřestane. Takže Amy, abyste pochopili, co tady Amy předváděla teďka, tak Amy má fobii z každého hmyzu, který lítá okolo ní. Jo. Ale to bylo třeba takhle velký teďka, takže to pokračujeme. Obřívá, půlmetrová váška to byla takhle. Jsi hrozný. Chceme vám říct, že dneska budeme dělat vlogísek z dnešního letního dne, kdy je asi 29 stupňů, podle mě. Třeba. Přestal. Let's go. Tak dobrý, takže pokračujeme. Kdy je asi 29 stupňů, takže půjdeme do bazénu s holkama. Já akorát za chvíli budu muset jet pro Charlie, že ano, protože spala někde. S tancováním. A takže chceme z dnešního takového letního dne, jeden z prvních letních dnů takových pořádných, kdy si i půjdeme do bazénu a je hezky prostě, tak uděláme vás toho vlogísek. A za chvilku, ještě než Amy pojede, tak jdeme natočit TikTokový video z naší nový, jakoby nejoblíbenější série na celém TikToku. Vy, co nás sledujete, tak víte, o co jde. Je to, když jste s tátou u doktora, u doktorky, je to, jak tak se to jmenuje. Takže jdeme natočit part 5 teďka, protože lidi to po nás chtěli. Tady máme specialistu na behind the scenes záběry, Amy mám schodila foťák teďka. NG, a kde je? NG, je tamhle schovaná vzadu, tak to je specialista na behind the scenes záběry dnešního dne. Yeah. Teďka uvidíte behind the scenes toho, jak my točíme TikToky. Yes, takže jdeme na to. Jdeme na to. Jsi fakt hrozná. Sedlo. Jo a mobil. Kamera. Akce. Už jsem si nedala paruku další naší postavy. Je to nový charakter naší nové série. Je to maminka. Přehypovaná maminka s fialovou vláska, viď? My budeme babiček a dědečka! No tam by to střihnul. Jo. Amy se teďka snažila tady dělat ze mě srandu a během toho si rozbila svůj oblíbený hrneček, který stál tady na stole. Co nám k tomu řekneš? Nic. Rozbila se patku? Nerozbila. Už to vypni za to, prosím. No jasně. Já budu mít aspoň štěstí na rozdíl od tebe. Mně se líbí, jak jsi dostal totální karmu, víš? Ale toho horníčku je mi líto, no. Tak, my akorát jdeme teďka dokončit vlogísek, který jsme natáčeli asi před měsícem už. Amy zápasí tady se stativem. A jdeme ho dotočit tady. Na tady nový nábytek, co jsme tady stavěli. Takže jdeme dotočit ten vlogísek, protože jsme zapomněli ho vlastně úplně ukončit, že jo? Jo. A je to třeba měsíc starý už. Takže jdeme udělat takový jako outro a ten vlogísek nějak jako neskončí a skončí, takže my tady budeme na tom sedět a řekneme vám a omluvíme se vám, že jsme na to zapomněli, ale chceme vám ten vlogísek ukázat, takže teďka to jdeme natočit. Jsi takhle popsal situaci? No. Tak jo, musíme dojít pro ty polštáře samotné. Toto je náš specialista na behind the scenes záběry. Líbí se vám moje kroxy? Já si myslím, že určitě. Takže byl ten má... Ještě jednou. Ale bylo nám líto ten vlogísek neukončit a nevydat ho, protože si myslím, že byl dobrý. Sneak peek nakonec. Jdeme natáčet další vlogísek z dnešního dne. Tamhle za kamerou máme Aminu Segru NG, která nám točí BTSka už jakoby do toho nového vlogisku. Takže se máte těšit. Kdybyste viděli takový výraz. Počkej. Takže se můžete... Takže se máte na co těšit. Takže se můžete... Takže se můžete těšit na nové video. Tak to můžu. Čau, já už musím. Čau. Ahoj, takhle to nepůjde, mě hrozně svítí do očí. My jsme akorát dorazili na Chodov. Amy mi dovezla, dala mi zbytek svého toho Starbucksu, takže to je úplně skvělá. Úplně mi dala takhle zbytek, co už chtěl vyhodit, no jsem dostal. A teďka... A teďka, já to radši nekomentuju. A teďka půjdeme na OXO, půjdeme se najíst něčeho a potom už jdeme k bazénu, protože je totální vedro. Summer, díky, že jsem tam taky v tom logisku. Nemáš záč. A takhle svítí sluníčko, dámy a pánové. Doufám, že jsem to zabrala. No, takže tak. A tak, no. Takže jdeme prostě. A prosím, dvakrát tyhle ty růžový, ty sluty a jednou ty růžový žele. Amy dneska pokračuje ve svý prankový náladě a myslela si, že bude hrozně vtipný. Myslela si, že bude hrozně vtipný, když mě boukne tímhle tím přes zadek, jo? Dopadlo to asi takhle, dámy a pánové. Amy dneska jako
Mám totální fakt karmu. Libový. Já jsem vždycky chtěla nějak prostě... Jednou nejdřív mě kope do zadku nohou, přitom schodí tady její oblíbený hrníček na zem a rozseká ho. Teď mě chce přetáhnout přes zadek tady touhletou a zlomí to. Takže... Máš totální... moc prvý mám a moc, dobrý zadek. Já mám moc dobrou karmu dneska. Dobrý protože zadek. Ti to rovno automaticky vrací zpátky, že? Máš takový zadek, že si i rozbil smetáček. Ano, bylo to skvělý. A my teďka, si to vezmu. A my teďka, aha, už chápu, proč jsi byl tady, protože tady bylo vysvětlo. A my teďka budeme kam? Do bazénu! Jo! Takže se jdeme, aha, Angie už je v plavkách. Proč natáčíš takhle moc? Já jsem... Co je? Zašije to maminka. Já to klidně zavším. Takže se půjdeme oblíknout do plavek a jdeme do bazénu. Já jsem moc nelek, protože já jsem tady řeším ty příjmy. Já si je, úplně si se cuknu sebou. Jsem se nelek. Jo, lekl. Jo. Chceš to vidět? Je to natočený. Já jsem lekl. Tohle člověče, to je fakt něco. Tak Amy teďka dělá akorát úkol, protože zjistila, že ho měla odevzdat ve dvě a máme krásný 6 večer odpoledne, takže jeho paní učitelka ještě jednou jako dovolila udělat ještě znova. Takže Amy tady už dělá angličtinu a holky už se koupou tamhle venku v bazénu, který už je roztažený, který teďka nebude asi vidět, tak vylezeme ven. A nebo se tady taky nekoupou a nikdo tady není. Tak koupačka probíhá zatím, že jedna leží tady a druhá v nedohlednu. Tak co, jaký to je? Je to studený? Je to takový, protože dneska poprvé letos nemáme vyhřívače, takže to je takový jako jiný, ale je to příjemný chladící. Tak já jdu za tebou. Teď je na čase moje autentická live reakce, jo, dámy a pánové, takže počkejte. Mimochodem čekám na Amy, až se převleče ještě, protože psal ten test, ale já to jdu vyzkoušet. Jo, to není tak, no počkej, tady je to, ne, to je v pohodě, to dávám, to je taky osvěžující. Takže jdem se koupat, čekáme na Amy ještě. Uá! Tak proč tady spíš, když se koupím v bazénu? Protože to třeba trvalo 4 hodiny. Jo takhle. Protože tady tady opaluju. Jo takhle. Na mě bafá. Jo? Těšíš se do bazénu? Je to pravda. A moje queen právě přichází. Hello, to by to sluší. Nemám brýlečky. To nevadí. Je to teplý. Tak my už tady jedeme. Summer vibe. A Amy jde do vody. Nesnáším, ale skákat do studený vody je jako rovno. A tam vlny. Tak co? Dobrý, je to teplý. Pomazlý. Ne! Ne, prosím, snad já si nikdo využiju. Ne! Prosím, se vychutat sama. A Amy, teď! Teplý? Co? Teplý, vej? Jo, je to v pohodě. Takže by bylo jako horší. Skákat to má. A Angie se s mě zde snaží napodobit. Já se nesměla ohnout. To nebylo ono, to nebylo ono. Já udělám ještě lepší. Hádejte, co jsem za seriál. Hádu je ostatní přidat vodu. Znám se to? To je skvělý. Jo, ne, neznám. Je to... Ne. Oni mi kradou ocas. Co? Oni mi kradou ocas. A jak to, že ty jsi morská pana? Hey Siri, skip this music! No, vidíš, oni to poslouchá. Jsem na pasece žížalu! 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 Máme hezkou. Už jsme se dokoupali, bylo to dobrý. Co si o to myslíš? Hrozná zima. Mně taky, protože už zapadá sluníčko, takhle to můžete vidět. Máme Hoci západ slunce. Hoci si nafukujou airfrak, ukaž to, co dělaj. Vydržte, hned vám to ukážu. Tak, co to tady máte? Fliky. Na co to je, ještě jednou? Airfrak. Airfrak na gymnastiku.
Co jsi říkala, Charlie? Hej, co jsem se naučila? Ukáž. To mě naučil Tomino, možná jsem to nepovedla. Dobrý. Čekej. Dobrý. A ještě? Já se tady, tady snažím celou hodinu udělat front flip, ale hodně mi to nejde. Teď vždycky také spadnu. Snaž se jakoby dopředu udělat. Už jdeš tam. A teď no. Teď já jsem zkusila z toho dolu, jo? Ale udělal jsem to. Tak uka. Ty vole. Tak to je pod tlakem. Ještě jednou ukáž. OK. Takže, dámy a pánové, my jsme vysprchovaní, čekejte, tady už jsou na trampolíně, Angie zkouší nějaký salta, takže tak, už je krásný podvečer, jak můžete vidět, tamhle někde je měsíček, kde? Nemůžu najít. A Angie právě skočila ještě do bazénu. Vidíš moje vlasy? Mám hlad trošku. Takže dámy a pánové, sledujte toto. Tady dělá stretchingy, nepobírám. Tada! Takže já jsem Angie sice tohleto zakázala, ale ona se rozhodla to udělat. My už za chvilku budeme končit tady o naší venkovní party dnešní a půjdeme si dát něco dobrýho k jídlu. A večer jsme se chtěli podívat na ten první Top Gun. My jsme byli v kině na dvojce, jsme byli a i mi se to mega líbilo. A nikdy neviděli jedničku, což je film mýho dětství, takže se dneska večer koukneme na Top Gun. Já jsem ji neviděla nikdy, Tomáš ji viděl aspoň když byl malej, ale já jsem ji neviděla nikdy a mně se ten film strašně líbil. Za mě to byl asi nejlepší akční, co jsem kdy viděla. Ne, já jsem to naposledy viděl fakt, když mi bylo třeba 7. No. Takže pro mě to bude úplně nostalgie na dětství. Hlavně nepobírám, že Tom Cruise jemu bude 60. Nepobírám, on vůbec nevypadá na 60. Kdo jste to neviděli, tak mega doporučuju tu dvojku. Už koukáme na Top Gun. Takže ahojky, dokoukali jsme Top Gun. Dokoukáno. Dokoukáno. A teď? A teď máme ještě jeden meeting. Ohledně biznesu, co děláme mimo sociální sítě, tak ještě máme Zoom call teďka. Myslím, jestli se 11 večer, ale Lambo musí být, jo? Právě. Jdeme na to. Jdeme na to. A dáme vědět potom. Máme po meetingu, kolik hodin? Meeting, briefing, brainstorming o půlnoci proběhl. Je půlnoc už? A já se podívám, kolik je hodin. Je... Pro lidi na streamech, co se nás vždycky ptají, v kolik chodíte spát. Čtvrt na jednu, nevím. Tak je čtvrt na jednu a my a ještě nejsme vykoupaný. Ještě nejsme vykoupaný. A se chci jít najíst ještě a pak až půjdeme spát. Takže tady vidíte, v kolik tak přibližně chodíme spát. Není to správně, samozřejmě k tomu vůbec nikoho nenabádáme a říkáme, že je to špatně. Ale tak no. Prostě, já nemám čas na to spinka. Ne, protože já nemám čas na spinkání. No, nemám. No, takže se jdeme vysprchovat a pak jdeme spát. Mhm. Mhm. Musíme si čistit zuby pořádně. A takhle. Už máme zuby dočištěný, je asi už 1 hodina ráno. Tvrka je tady cvrci v koupelně, ve vaně, pro chameleona. Tady máme takový to klasický prostředí, jako je vždycky u moře. A jdeme spát, slyšíte to. Co to neseš? My jsme už vykoupaní a jdeme spát teda, jak jsem říkal, tak už je po 1 ráno, bude asi 1:45 za chvíli. Tak se mějte hezky, děkujeme, že jste koukali na dobrou noc, i my vám toho už moc neřeknete a už tady spinká vy. Takže děkujeme, že jste koukali na dnešní video, dejte dolů like, odběr a napište nám do komentáře. Napište do komentáře, co budete dělat v létě. Tak jo, napište do komentáře, jaký jsou vaše plány na léto. My si to přečteme a oserdíčkujeme vám to. Tak se mějte hezky a u dalšího videa zase čau.